Ahoj, jsem Maki a vítám dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus, já nevím, kde je Makina, já už jsem vedle ní. Venda už je vedle mě, dneska tady máme zase Dress to Impress a velice se na to těšíme. Teďka jsme tady hráli jednu hru, kdy jsme měli být úplně jako crazy a mně nešlo si dát prostě obličej, jo. Ale dobrý, máme tady i Iris, takže já doufám, že nám zase ukáže nějaké své nové kousky. Já doufám, že se vám to bude líbit. A mám kostičkované nechty. Dobře, takový... jinak jsem chtěl jenom říct, no. Že vyšel nějaký nový update s tím, že prej přidali spoustu nových věcí, ale bohužel s Makinou už nemáme VIP. Nemáme už VIP, ale i normálně jsem tam viděla něco novýho, co jsem jakoby ještě tam neviděla, tak uvidíme, jestli to dneska vyzkoušíme, oskoušíme, oblíkneme. Jediný, kdo tady má VIP, tak je Iris. Skvělý. Klasika. Tak jo, at the klasika. Beach, plážový outfit. No, já jsem si všimla, tohleto tady máme nový. Mikča s ouškama ještě tady máme, asi dáme si samozřejmě něco. A tohle by bylo hezký, ale počkat, můžu si dát jenom... Můžu, počkej, tak to si dáme něco jednoduchého. Minule jsem se ptala, zda jakože některé dívky měly vlastně ty brýle nahoře a nějaká slečna mi tam odpověděla, což jsem ráda, že vlastně tam si můžu jako vybrat, kde to chci mít, takže na to se podíváme, zrovna jako myslím si, že na to nepřijdu, ale třeba taky jo. Jako jak? Jako, že to si můžeš vybrat, to ani nevím, že můžeš takhle... No, že si to můžeš jako vybrat, kde to, na jakém místě chceš mít, jako při mě by se hodil nějaký pantoflíčky, jako na tu bič. Hele, o tom teda taky nevím, že to můžeš mít, hele, počkej. Tady počkej, koukáme na to. O, tady máte dokonce už, který jako máte nejvíc uložený. Vůbec nevím, kde to jako můžeme dát. Ale jako prej by to jako mělo jít. Tak jako bylo by to fajn na jednu stranu, jo? No, já nevím, ale kde, slečna mi to tam psala, ale znáte mě, já tam moc jako nečtu, že jo, nebo takhle, přečtu si to a spíš si to jako pak už nepamatuju. Takže tak, jo, dáme si tohleto, dáme si to asi do té stejné barvy, ne, dáme si to do bílé, možná vlasy by byly dobrý, jo, přidali vlasy tam, to jsem si všimla, přidali tam vlasy, doufám, že teďka už mi ten obličej půjde, přidali tam tyhle ty vlasy dokonce, ježišmara, že bych měla takovéhle to lokny, asi ne, jo, to ne, pak takovýhle blondýnk, blondýnku, ale jakože takovou hezkou blondýnku, Maki bude blondýnka, jo. Ne, mě obličej nejde, čumte na to, já si prostě sednu kamkoliv. A nic se mi neukáže. Zkus dát nejdřív ten křížek a pak teprve něco. Jaký křížek? Chápeš, já si tam sednu a nic se mi neukáže. Jaha, a tak nemůžu se ani takhle hýbat. Udělaný. Tak to je trochu fakt divný, no. Tak to je... tak to mě jako trochu teďka jako... Štve, sere, nevím, jak to mám nazvat. Nevím, tady máme něco s těma kódama, co už jsme použili, no tady nic nepoužiju. Takže to mě jako... s těma kódama to máš pravdu, to bych mohl použít ne, nic moc tam novýho není, teda nic moc, jakože co by si tam chtěl dát. Tak to mě jako teďka lidi strašně štve, že vlastně kvůli tomu, že mě to nejde, tak na tom projedu prostě. Projedu, chápete to? Takže si musím vzít nějaký brýle, abych zakryla svůj obyčejný obličej. Abych to zakryla. Nějaký ty pantoflíčky by se fakt hodily a vůbec žádný nemůžu najít. Jako, že jo. Nevím hodili, prostě no. Jako, kdo to jako vymyslel, že tady žádný pantoflíčky takhle jako jenom nejsou. A nevím, no, tak si vezmu tohle. Ne, to bych si prostě nevzala na sebe, jako, pardon, ale tohle jako fakt ne. Takže maximálně jako tyhle ty. Zrovna koukám jako z VIPčka, bych si tam zrovna já něco sebral, no, tak a mě nejde oblič. O můj bože, tak to mě jako štve. Jakože fakt štve. Co když to je možná tou pletí? Vyměnila jsem pleť a uvidíme. Teďka to zkusíme po druhé. A pokud to stále jde, ty bleskne. Vidíte, oni se sednou a já stojím. Prostě já stojím, to mám baglí. A nemůžeš jít někam na jiný? Ne, zkusila jsem všechny obsednout. Bohužel tam stojím. A nejde mi to. Zkoušela jsem obsednout i jiných. A jo. Bohužel mi to nejde, tím pádem dáme si jiné nechty, jaký si dáme. Ježiš, já musím rychle ještě to, ještě si musím dát vlasy, onem. No, já nemám obličej, ty vojo. Tím pádem vlastně i tu další hru projedu kvůli tomu, že mi to nejde. Ale třeba to neprojedeš, nikdy nevíš. Když už to nejde druhou hru.
Ale jakože ano, ale neprojedeš. Jo, jako jo, třeba. Asi to třeba neprojedu, ale štve mě to, víte co? Vezmeme si třeba fotbalový ten. Jo. Chápete to, já jsem taková ta, jdu se tam předvádět před klukama. Vážně? No jasný. No já jsem asi hotová, jako co jinýho. Pak zkusím asi předvádět. Možná, až bychom jakoby čekali, tak možná si dám reset a třeba by to možná i fungovalo, což jako nemám jistotu, ale nic jiného mi vlastně nezbývá zkusit. Já to teda furt dávám ještě dohromady, hele, udělám si armádní plavky. Armádní plavky, tak to si myslím, že jako možná by mohlo mít úspěch, ale nikdy nevíš. No právě, nikdy nevíš, ještě si teda musím tady dát dohromady nějak tadyhleto spodní, ale teda vůbec nevím, jako co, jako mám dát barvu. Kurňa! S tím jmenou se jako neporadím. Měla bys. Měla bych, viď, no je mi to jasný. Dal jsem si to nějak lehce dozelený, no, aby to nějak k tomu lehce ladilo, ale spíš mi řekne, že to vůbec k tomu nebude ladit. Ale asi hotovo, no. Baťůžek mám takovej jiný úplně, no. Ale proč ne? Máme tady lilak. Dobře. Já si myslím, že asi jako good. Jako fajn, budu dávat asi trojku. Já budu dávat trojky, zase zůstaneme u té krásné trojky, prostě střed. A pokud tam bude někdo lepší, tak samozřejmě dáme něco lepšího. Občas mi tam někdo píše, jako jestli bych nechtěla dávat jenom třeba jednomu člověku bych dala pětku a jinak pak ne. Já pětky moc často nedávám, jo. Tohle se mi třeba líbí, teda mám čtyřku. Já dal trojku, mně se to taky lehce líbí, ale dal jsem trojku. Není to nic, čeho bych si sedl na zadek. Já si myslím, že asi jako se tam nedá něco nic vymyslet, abyste si jako sedli. Ježíš, to je tohle to není na pláž, to je spíš jak já nevím, to co má nahoře, tak to je jako, že jdu s tím do postele někoho oslnit. Takže pardon, jednička. Hele, mně si to třeba líbí. No jako jo, ale ten topík, ten bych tam nedal. Ježíš, to je jedno, třeba takhle vypadá některý plavky. No nevím, já jsem nikdy jakýhle neviděl, ale takový okay. Druhý plavek, co jsem máš? Já. Venda. Tak jako jo. Dobrý. Ale jako dobrý. Tě, jo. Jo, jako je to zajímavý. Líbí se mi, že jsi použil i to, že jakoby máš takovou jako v podstatě sukínku, dalo by se říct, jako přes ty plavky, aby jsi nechodil vyzývavě, což se mi líbilo. No právě. Jako, já prostě nemám obličej. Ale to, jak máš nahoře, to se mi líbí. To se mi líbí, Maki, tohoto musíme i tobě pořídit, takže dám ti pětku jako. Já chodím jako někam na pláž. Budeme chodit. Budeme chodit, dobře. Ode dneška budem. Budeme chodit, dobře, tak já tady udělám asi před barákem nějak, Iris, tak to je. No, VIP, no jo. Tady dávám pětku. Jo, to je fakt pěkný. To je fakt hodně hezký, i tenhle to průhledný, to je možná nový, to si nevybavím, že by tam bylo. No to je podle mě ale ve VIPčku, že jo? Mhm, i ty vlasy jsou krásný, ježiši. A jsem z toho dostala hlad. Cože? O, tady někde použil modrou, to se mi líbí taky. A to je taky zajímavý, to jako je rozhodně. No já bych řekla, že to asi projedeme s Vendou. Nesedí mi moc k tomu ty vlasy blondiatý, já bych dal jako jinou, hrozně jako vybílená. Je moc světla. Někdo ho takhle nosí. No, toho mi přijde, že už jsme viděli, no, nevím, dám dvojku, to se mi líbí. Ježišmarja. Vždyť víš, Maki, že já jsem až moc vybíravej. Ano, ano. A tohle je tohle je hezký, trošku to vypadá jako Lara Croft. No, ale akorát já mám až moc dlouhým culíkem. Ale mně se to líbí. Ježíš Maraci, že jsem moc bílej, moc tamhle to. Tak kdo to vyhrál? Iris, to bylo jasný, jo? Gratuluju Iris, já si dám hlavně reset a jestli by to fungovalo. Jsem až pátá, což není. Já jsem hrozný, za tebou. A vidíte, jsem lepší než Venda. Tak, musela jsem teda odpustit celou hru a zase se připojit, tak budu doufat, že tentokrát už mi to bude jakoby fungovat ten obličej, protože co si berem, ten obličej je podle mě nejdůležitější na té celé postavě. A teď? Ne. A teď ne, a budu haj. Takový to další hra, která má chyby už takhle brzo, hruza. Dungeons and Dragons, prosím, jaká je to tématika? Tím pádem něco futuristy. Tak to zase Iris vyhraje, protože tam má uši. No jasně. Jdem první zkusit, tak je. Fakt nefér. Okay, jo! Co? Jde mi to. Jo, takže příště s Iris už nehrajem, protože tohle to není fér. Tak to si dáme tohleto.
A jako, nevím, co byste, no. Jako, co byste chtěli být jako za to? No jako, to je, nevím prostě, co máš udělat. Složité, že? Zrovna tady jako něco vymyslet, když vlastně ty uši, i když tady je zrovna u mého, tak ty uši jako tam nevidíte, jo? Je to teda pěkně na pěst teda, no. Vůbec já nevím, co máš prostě udělat, když prostě nemáš na to ty věci tady. Hele, já dělám prostě zelenou týpku. Zelenou týpku s... A proč zelenou? Nevím, prostě jako, že je nějaká jako třeba mystická, jo. Jo, to je jakože fantasy tam to, jo. No, prosím, no. No vždyť jo, jako takhle to myslím, jakože fantasy, víš, jako třeba, já nevím, nějaká zlá čarodějnice nebo něco v tom smyslu. Jo. Jo. Jako chápu, no, chápu. Ale teďka vymyslet, co není. No já právě vůbec nevím, tady prostě nic není. Tohle je fakt retardovaný, já nevím, no. Ty vago. Tady by si prostě hodili nějaký hezký, prostě dlouhý šaty, a ne všechny krátký, jo. Tady jsou prostě všechny krátký a až moc třeba odhalující, jo, třeba, nebo tak. Prostě musíš být odhalující. Prostě musíš být odhalující, chápu. Musíš. Tak udělám takovou rajdovskou. Rajdovskou, já nevím, k čemu bych to přirovnala, prostě bude rajda. Tvoje, já nevím, co si mám dát na sebe. Já fakt nevím. Tohle je fakt voser teda, no. A on co, že Iris to zase bude být úplně skvělý. Hele, ani bych se upřímně nedivila. To není fair. To... není, no, ale to, tyhle ty šaty se mi líbí, ale dala bych tomu trošku něco jiného. Tohle to třeba a ten spodek se mi líbil takhle ten fialovej. Třeba, nevím. Třeba dáme tomu i uši, že jo, třeba. Jako hele, nevíte, co vlastně tam pořádně máte dát, jo, takže vlastně uši vůbec nikomu vadit jako nebudou. Že bych byla nějaká králičí holka, anebo, počkejte. Chtěl být králičí taky holka. Ne, dobrý, já si už toho vzala něco jiného, v pohodě. Já jsem spíš králičí rajda. Jsi králičí rajda? Okej. Okay. No co k tomu víc prostě říct, no, nic víc jiného mě nenapadá. Ale jako přímě nedivím se. A proč tady jdou všichni do červený, mi přijde? Fakt. Jo, všichni si tady dávali jako červenou, což jako nevím, no. Ale tak, jejich věc. Jako, jo. tady bych dala si tohleto. Jako není to úplně, že by to bylo vidět, ale to mi vůbec jako nevadí. Na ušnice tam dávat nebudeme. Ještě boty by byly celkem důležitý tam dát. Ježišma, co jsem si to dal teďko? No to pak, až to uvidíš, tak se... Okej, okay. Ježišmarja. Dobře, už se velice, velice se těším. Já to dám do, všechno do jednoho stylu, jakoby. No, jako, já jsem prostě říkám králičí rajda, jako co k tomu říct, no. No jasný, třeba křídla by tam byly hezký, jo, nebo něco. No ale právě, až teď prostě nic nemáš. Něco. Mi přijde, jak kdyby fakt jako tě nutili úplně, kup si prostě kup si to VIP. VIP, jasný, no. Jinak jako, hele, i to je možný. Nebo ne, že nezahraješ, ale ne, že úplně vůbec jako nemůžeš prostě nic tady mít, no. Vendo, co to máš za obličej, ty vole. To nekoukej na mě! Ježíš, vážně jsi tak rozčílil. Jo. Jo. Tyhle ty podpadky by byly taky zajímavé. Já jsem králičí rajda. Králičí rajda. Ty tady roztleskávačku bych z toho udělala. Ty jako ne, hele, já asi končím, protože fakt nevím, co jako k tomu dát. Jako dala bych jí něco do ruky, jo, ale zase jako... Kabelku, to je úplně... Ne, třeba hůl, kdyby tam byla hůl. Nebo jako tak něco. Prostě zkouším, no, ale tady zrovna to by se mi, to se mi k tomu vůbec nehodí. Co je, kam je tohleto, to je do vlasů, okej, okay, klidně do vlasů, si to strč. Jak by to vypadalo v bílém? No. Jo, to by bylo dobrý. Když tady úplně někdo perudej. Teďka mě štve ty šaty, že bych jako trošku vyměnila ten spodek, ten se mi jako nelí... Tak jdem na to. Dobře, dala jsem ho růžový a možná to vypadá lépe. A Iris teda mě... Co to je? Ty to jsem vzal za sebe úplně všechno. Jo, tak to se mi vůbec nelíbí, to je hrozně. Mně taky ne. Jinak Iris nevypadala nějak dobře teda. Jo, tak to se necháme překvapit, ale tohle se mi teda nelíbí. Mně taky ne. Ale prosím, co? Obyčejný.
To vůbec není na tu tématiku, jednička ne, na zdar. Rozhodně, rozhodně. Aspoň kdyby měla třeba jinou barvu kůže, ještě bych pochopila, to by dělala dvojku, ale takhle ne. Tohle je taky co? Nevím. Vůbec to k tomu nejde. Šlechtična. Jednička, nazdar. Možná je dost pravděpodobný, že většina lidí, kdo to teďka hraje, tak ani neví, co to znamená. Podle mě ani nečetli, možná to nahoře, to téma. A nebo to ani neznají, víš? Jo, to taky možnost, no. Okej, okay. Oj, nazdar. Hele, jako je to, jakou máš schopnost, prosím tě? No, můžu skákat vysoko, běhat rychle, jo. Dobře, dobře, takže prostě lidský králíček, chápu. Ano, přesně tak. Lidský králíček, bože můj. Dobře. A nevím, co jsi měla představit pod Iris. Já taky nevím, když to vůbec s tím nemá nic společného. Budu hodná, dám mi dvojku, ale nevím teda jako co to má jako být, jo, takže já takže dal jako jedničku, jako, protože to ještě, nemá nic společného. Ještě bych třeba čekal, kdyby měla třeba korunku, tak řeknu, jo, jo, je to asi princezna. A to je co tohleto? Tohle já nevím, to jsou ďáblice. Jak jsou prostě do tý červený, ne. Nic, jednička, nazdar. Jako to líčení u tý červený vypadá fakt velice dobře, jo, to se mi líbí, ale... Zase to bylo až moc červený. Maky! O, kde jsi sebrala ty křídla? Byly tam úplně na zemi, úplně na poslední chvíli jsem si toho všiml. Aha. Okej, okay, tak... Ty já vůbec nevím, že něco takového bylo. Byly tam úplně na zemi, úplně fakt random jsem si jich všimla. Moc pěkné. Já si taky myslím, byla jsem taková víla. Ještě hulka do ruky a to. A tohle je so sakra. Prejže Night Look, jakože to má být jako rytířka, no. Jako, kdyby byla víc oblečena. No. Zahalená, ne, takže to je rytířská sexice. Jo, je taková ta, co odvede pozornost, ale vlastně rychle umře, Ježiš, protože vlastně... jakože to. Oh. A mám nový rank. Ne, jo, já tam nejsem. Dobrý. Jsem až 20. Já si myslím, že lidi, já jsem měla vyhrát úplně na plný čáře s Vendou. Králíček je lepší. Ne, moje krásná víle je krásná, jo, krásná prostě top. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, já doufám, že se vám to líbilo, protože, promiň, ale tohle jako bylo fakt krásný, a takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.